Děti, co tam děláš? Co to je? No, zkus něco říct. No? Dobrý. Já obdivu, funguje? Mě to moc nešlo nastavit, tak... Jo. Dobrý. Tak to jo, spustí. Tak zkusíme jenom tak nějak pro zábavu. Dobrý. Počkej. Jenom minutku ještě. Ježiši. Až to bude zaplé, tak mi řekne. Já už to půjde. Tak jo, tak jdeme na to. Takže dáme to doma easy zase a úplně jenom pohra, relax, bav, jo? Tak. Jo. Už. Ty vůbec nepamatuju, co tady bude v téhle. Co jsi říkal? Že si vůbec nepamatuju, co je tady v tomhle, to je v nějakým tom zapadákově, nebo? Já nevím. Já si pamatuju No Mercy a to s tím mostem. I heard the military was holding out in Riverside. Unless anyone has a better plan or plan. Hele, lékarnička? Tak. Co to je? To je brokovnička? Jo. Na to nechci a... Počkej. To jsou ptáci ty zvuky, tyjo. Tyjo, já to nemůžu se tam přepnout zpátky. To je v háji. Slyšíme se? Aha. Ani za boha normálně. Už je vidím. Já nic, ale já se... Normálně za boha se nedostanu zpátky. Já to budu muset vypnout, zapnout, ono to asi spadne, viď? Dobrý, já už jsem dva vyprovokoval, ale... No počkej. To je úplně... Ale já budu unáší za bass kytary. To je sračka. Headshot. Ne, nepodařil. Headshot se mi asi nepodařil. To ale dělá ty divný. Report unusual behavior. Co vydává ty divný zvuky? Co vydává zvuky? Tady nějaký písk. Jo, už jsem zpátky. Počkej, tady byly někde ještě lékárničky.
Jste vybrali? Jo, já mám, dobrý, dobrý, dobrý. Tak jo, tak jdeme. Ha, vidím je. Reloading! Nikdy. Oh hell, the bridge is out. Dole je to trochu více. Jo, jo, no, já jsem si hrál. Tak pojďme. Looks like we can get back up the other side. No, tak je, reloading. Jo, reloading. Pustil pistoli a vůbec to neřešil. Ale tudy, tudy ne. Tady. Bože bříku. Ty tady nic tudy? Tady. Ne. Tudy ne? No. Počkej, tak tudy. Já vůbec tam je žeb. Tak jo, tady ne. Tady. Vidíš, co tady? No. Tudy. Já slyším to. Přebíjím se na samou. Reload it! Ale? Co tam je? You should heal up. Žije. Žije. I'm reloading. Pozor. Jesus H. Christ, Francis! Tak je to tu snad. A ty tam máš všechny teda mantrastový, ne? Ne. Tam je. Ten snad. To je jedno, vlastně je to mantrastový. Reloading! Reloading! Grabbing pills. Hello, Hunter, Hunter! There. Reloading! Look out! Reloading! Over there. Reloading! Killed him! Nic. Hele, hele, hele. Pokud mě to chceš, tak pojď za mnou. Učí tady nabrat lasery. Hele, hele. Co? Jo, ty máš tu tu? Počkaj. Ne, laserová šou. Pojď za mnou. Tady. Yeah. Bojak. Hm? No, už to si jdeme. Hohoho, už běží. Reloading! Nějak se to... Wow, nice shot! Dobře. Já mířím na ten cuk. Hele, tam je! Reloading! Great shot!
kretiny. Chceš někam nalákat, mám u sebe ten jed. Teda ne jed. Tady je bomba jenom v krytku. Reloading! Tady vpravu. Hunter! Nice job! Vzal si štý krytku. This way is blocked. Yeah. Through here. Yeah. Nice one. I'm gonna need these. Here you go. You can have this. Okay. Cover me. Oni šli tím vrchem. Reloading! A tam ty pro mě. Počkej. No aspoň tam máme prázdno, ne? Protože všichni vlezli sem. Jdete? No tak ne. Safe house up ahead! I can use a damn break. Oh, it's crushing me! So. Reloading! Hunter! Heal up, Francis. Let's go. Ne!
Mě ty dveře vytlačily, jo, dík. Woo! Já jsem ty dveře chtěl zavřít a já ji zavřel a v Minecraftu nestalo. Hey, tough guy, heal up. Stop squirming, I'm gonna heal you. Stay still, I can help you. Ne, já vím, ale ono se to jmenuje kanály, což se mi vůbec ten název nelíbí. Tak jo, zkus se pláčeme. Tady mám tutu, mě je říč. Nebo je, já nevím, jak se to může dát. Ne. Okay. Reloaded! Grabbing a pipe bomb. Nedá se náhodou vylézt nějak nahoru? Ta hudba no, je to... Tam je nic moc dobrý. Dobré, tak. Hunter! Reloading! Takže asi nejsi. Tady je? Ne, je živej. Nice one! Není. Tady neprojdem, jo? Nebo jo, projdem. Menší problémek, došel mi náboj. Look out! Hele, můžu se vrátit? Ne, to přivrát, ale to mě nechytne. Tak hoří ve střílu, že ještě na začátku kladeš tu nádeje. Já si zapomněl. Nebo je, já si vystočím s pistolí. To máš tu stůl. Weapons here! No! Je tu stůl. Je po ně. Ammo here! Ammo here! Reloading! Weapons over here! Reloading! Reloading! No, tak už tam asi jdeme dál. Hele, já si když vrknu to a nějaký jsou nahoře. Ne, oni na nás můžou skočit ze zhora. Jsme až tak... Nic nemáme na práci. Jenom... Ty zvuky se mi... Ne, to je joky. Ano, já jsem... Tady byl. To už se bál, že... Na kterém jsou ještě pro náboje. No. Já už jsem jich stovku vystřílil, ale ne? 50.
here. Mám? Je by to? To má poslouchat. Reloading! Hele, jak tu žijí nějaké ty granáty přežili. Jsi tam nenáspali všichni, ne? Ale jsi tam asi nevětšili všichni. No. Tak jdeme zvednout dýmadlo. We have to lower that platform. Počkej, nejdřív... Ne, ještě ne. Ještě ne. Musíme si nejdřív dát dobrý pozice. Weapons here! Whoa, this will blow something up. Watch your ass! That'll seal the lock. Hele, já si když tak beru tenhle, ten. Co to vlastně udělá? Házit tu bombu, jo? Dobrý. Reloaded! No, dobře. Přijde ho zabít, že? We're good to go, come on! Můžeme? No! Je to hrdé. Grabbing pills. Reloaded. Ne, hele. No, já jsem. Ježíš, to je jasný. Hele, oni se bijou navzájem. Normálně navzájem, je to možné. Tati, něco tu máme. Takže nemám. Myslel, že to budeš chtít. Co? No, tam je ten plynovej, nebo myslím. Já vždycky nebudu to. Vždycky jsi to tak to... chtěl. Weapons over here! Vždycky, když je tam borda, já si to chci prostřílet, tak na, mi najednou dojdou do samotného náboje. Něco je asi za náma. Pills here. Bože.
Grabbing pills. Tak. Spinner! Spinner, ale utekl mi. Tuhej. Nemáme jít možná venke? Já teď nevím, ale tak pojďme tady to rychlej. Ale tam tu. Pills here. Francis! Ten děl je docela drsná. Reloading! Je na straně jiný. Come on! Everybody! Inside! Inside! Come on, ladies! Everyone inside! Quit pissing around and get in here! Tam jak šprejcla, tyjo. Co dělá? But let's get inside! Come on! Yeah, I got something for you. Woo! Baby, alright! Jako proč ne, ale... Nevím, co tam se bude nacházet. Tam asi jsou zbraně zakázaný. Zajímavý, by se mohla trošku kukulečit. Jo, já jí něco dám. Co? Karničku do... Tak dobrat náboje, tati. A nebo, ne, já si beru brokovnicu. Počkat, tohle je kartnička. Co mám všechno? Já mám brokovnici. Tady je lékárnička. Svačina. Svačinu, a hlavně svačinu. Dobrý, tady je normálně věc. Vlezem do ní. Hle, já jdu do té věže. Jsem připravený na vše. Help, možná tu je čarodějka. Tam vyčistí a pokud to tam hodí, jo? Však jo. Já mám sniperku, jo? Hele, víš co, já jí mám. Homer! Tam bychom si měli dát poslední, jo? Počkej, sejmu ho. Ne, on se mi schoval. No tady už to není. Zamídlíme schody. Reloading! Jo, on se schovával ze zdi. Weapons over here! Hele, tu, ta brokovnice je moje, jo? Ale to je zde.
weapons over here. Reloaded. Co bylo? Takže jsme tady dlouho, tak jenom to tady určitě pouštět na nás. Pojďme dál. Tak já si vezmu ale druhý. I hear a hunter! Hunter je někde. Jo? Jo, vidím. Počkat, ta věž se celá rozpadá. To asi, že jsem to ničel, já. Jsmu odbrukovku. Francis, wait up. We can cross up here. Počkej, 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 na mě. Reloading! Já tam to ještě zamlouvám. Weapons! Pojď. Klidně pojď, jako. I taky. I taky. A pojď. Reloading! Reloading! Ty dobře, dobře. Bomba, jestli není na straně. Weapons here! No, já to vím, to mám všechno. To je prudká bomba, jestli chceš. Chucky! No, to já ne. Máš mi to, jo? Já vezmu brokovnici, vystřelím a je pojedná. No, to je to. Reloading! Peter! Reloading! Here you go, you can have this. Ne, to ty... Pojdem dál. Rád, Zoe. Já to nechci probovat teďko. Já teď chci pár zombíků, pár zombíků? Nějaký vidím, hele. Ale jen jeden. Jak jsem si změnil tu brokovku a vystřelil zrovna za to. Francis, you might want to heal. No, tady je neviditelná bariéra. Počkejte. Reloading. Stůj. Healing. Cover me. Počkej. Dobrý. Co tam jdem? Já to vůbec nevím. Hele, ahoj. Vy jste zrovna na mě obotočil a já. Hele, ahoj. Sweet shot. Já jsem si to přišel. Takhle smradu. Reloading! Riverside ain't too far from here. Reloading. Koukni. Dobijím. Ty, já jsem chtěl. Ale tam. Nikde. My jsme ji asi prošli. Reloading! No, ale kárničku. Ale zombie. Prášky nechci. Lékárnička. Moje oblíbená zbraň. Hele, to si vidím. Horbu zombie, jo? Nice job!
Krávo, oni už ho zabili. Reloading! Bumbi. Počkej, já mu tam mám. No a co? Počkej. Počkej, on utek. Nechal. Tady je vybavený, ale žije. Tady si budem bránit, co? Proč? To tady vypadá, že to tady budeme bránit, to fakt nevím. Je to tu samý. Charger! On se sem nemůže dostat. Charger! Reloading! Pošlem dál někam. Nechtěl jsi tu návodu bránit? Jsi trošku zapucko. Nebudem to asi bránit, já fakt nevím, pojďme tak pojďme někam. Já si myslím, možná lze na to dělat. To mě tady dělá. Tady se zapálíme. Hej, ty už mi rozhýváš hlavu. To je v tom, když se tady ještě hodí. Půjdou. Tady jdem dál. Kanitka a tady je plynová bomba. Tady vidíš? Safe house up ahead! No jmenuje se tam Apple Hostel. Look, there's lights on in that church! Boj asi takhle. Bojíš na zvuky, jo? Reloading! No vidíš ten kotel? Tady můžu na oči. Hele, je tu tu bráně. Reloading! Bojíš horda. I've got a bell in here! Počkej, jak okay, boj s hordou? Musíme počkat. What? Tam je nějaký blázen. Come here! No! No, stay out! Lock your guns under the door! No, go away! Better safe than sorry! Better safe than sorry! Better safe than sorry! Ding dong! Ding dong! Ding dong! Musíme pustit. I'm gonna turn that bell to a shutter! Thanks a lot.
mám jako odbuchnout. Reloading! Ready? Ne, tam něco je. Hej, pojď, pojď, před tebou. Tam nepůjdem do toho, ne? Ne, tam to ona. Tam se mi vůbec nechce. Ha. Mně se nechce do města. Tam jsou totiž ty... Yeah. Let's do it. Počkej. Fá. Jenom... Jo. Nahoru. Looks like Riverside couldn't hold it together. Počkej, já... If we get to the river, we can find a boat. Good thinking. To je moje. Lékárnička. To je jediné, co jsem potřeboval. Co zatím dobrá, ne? Mně se to nechce střílet, já tam hodím prostě náznačný kran. Ne, ne. Je. Mě ho chci hodit. Tady je. Jacky! Reloading! Jo. To je poslední náboj, co budou. Reloading! Ježiš, to nemůžu jít po tom laně, to je to. Tudy ne? Tady někde byl ten ne? Nebo ho někdo zabil? Ten jaký skutečně... Ne, ne! Taky pozor, nebouchli do skel. A tady prozatím zahřu a prostě... Hele, defibrilátor. Jak se to vyšlo? Tam je. Yeah, boy. Dobrý, já jsem. Co bude? Hele, a z těch Minecraftů, já to už tam máš, tak zní taky stříl. Spadají výstřesky nebo něco. Ne, ne. Ne? Oni se nemůžou, prostě umřou, jo? Jo, oni prostě umřou. A já tu mám snavku jinak. Všechny normálně. Tady. Přišla bomba. Speciální. Speciální je ten den. Jo, a mrtvo, jo? Jo, ten je ten. Vaše skeleton, jo. Charger je zombie pitman. A tak. A... Jackie pavou. A hunter je slime. Reloading! Tak jo. To je nějaký... Jo. Tudy. Tady nic. Jen jsem kontroloval. Reloading! Ten byl v odbuce, jako... Hunter! Reloading! Byl ho dal. I'm reloading! Byl, všechny zbyl. Okay.
Hele. Reloading. Asi tudy, ne? Ale tam je, tam je. Ha. Tady je. Thanks. Charge! Teď po mně šli oba dva, ty nejsilnější ze hry. Jo? No to jsem chtěl zavřít dveře, aby ty nám nemohl. Kráso. Já vždycky chci zavřít dveře. Já vím. Ale tedy... Všechny prostě dávám na jednu ránu z dvěma. A káčko, je taky takový dobrý. Hunter! Tak tohle to... Hele, ty čtyři, co jsem tam měl, tak to byla jiná. Hele, když skočíš na kolo, na tu kabinu, tak můžeš jít na tohle. Počkej, počkej. Ne, to jsem viděl hlavu normálně. Co za to? Ale přesam se tudy, tudy. Nemá to. Škoda, že tu rozkřápali ty zombie ten počítač, kdo si zahval. Jo, tam má, jdeš dobře. Charger! Charger? Kde? Fire in the hole! Nice job! Stop freaking out the damn bitch! Shut up. Thanks. Dobrý. Hele, ne, pojď za mnou, pojď za mnou. Stand still, I'm gonna fix you. Ah, thanks a lot. It's all good. Tak jdeme dál. Cože jsem mu dal headshot a... Grab some pills. Hele, když budu na záchod. Jo, běž. To je zase račka. Ty krávo. Ty krávo. Nemáš návnadu. Jo, dobré. Dobrý. Ne.
Reloading! Auto. Vodně. Oh, ramku. Reloading! Zaujmi dobrou pozici. Hey. Weapons here. Ammo here. Nice shot. Tak jo, vysoko zbožní vozí. Co jde? Reloading!
Reloading! Reloading! Reloading! Reloading! Tak, to je dobrá, ne? Nejdeme. Tady se snad spawnujou někdo. Jak v Minecraftu spawner tady. We can cross up here. Musíme řezat pán vyště. Trochu moc. Mhm. Tvo, oni se tu... Odkaď se tu brali? Přece to nemůžou, ne? Tedy. Jich tam byly stovky v tom bunkru. Reloading! Ale ty jsi i lovec. Proč je nic? Co nesem? Ne, já už si vezmu brokovnici, protože vím, že jich... Lékárnička. Lékárnička. Ale, není tady někde nějaký granát nebo něco? Kabušek. No pojďte. Ne, tady jsou taky auta. Jsem říkal všude, ale taky všude. Reloading! Pojď ven, pojď ven, pojď. Jo, i když ty jsi někde pryč. Já
Mám lákačku. Brávo, jak to bylo. Co bylo? Ale když tak mám tady zvolení, to reloading! Reloading! To vyřešil takhle. Pojďte. We can get to the river through here. Jackie! Where are you, Jackie? Reloading! Ne! Čarodíka! We're almost out of here! Aj, aj, hodně čarodíky, čarodíky. Neba. To neba. Já jsem jich tady chtěl vystřílet. Reloading! Může, jako ono se nebude. Reloading! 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 Vidím je, tyhle si jim podávám. Hele, tady bude to málo. To bude to mě. Reloading! Ale nezavírej mi před náčem. No, ještě ji nezvedej. Pipe bomb! Nebo ji zvedni. Jedníte... Tak co? Můžu to tlumočit? We're all set! Alright, we're on our way. Ano. Co je za ty boje, tyjo? To nemůžu vysvědět. Tam boží. That's some crazy zombie! Get off! Get off! Tak to je dobrý. Jeden jsem hodil. Mám další. Cover me while I heal. Heal. Grenade! Teď já bych se mohl. Jo, tak jdu za pulmet.
Weapons over here! Promiň. Já jsem se ho takhle, že jsem ho odpálil. Tam je, tam je! Tak to jeleme. Reloading! Dole bych asi neměl být, co? Tam jsou, tam jsou! Splývač. Jo, nemám munici. To jsem nepotřeboval. A ještě tuhle babu. Grabbing first aid. Ammo here. Ammo? Děkuji. Jdu tady do mě. Smoke him! Loď přijala z toho zničeného města, ne? Nebo co tam bylo to město zničené? To škole nebo to město, tam všechno hořelo. Všech lékárů musel. Kdo? Já. Ty jsi použil? Jo. Ty já má... Já kolik? Užitý v Molotovu. Měl jednu. Čtyři. Co je to žlučná sklenice? To je ten... Je. To je žlučná zelená lahvička. Já zabil... Teď bych pozabil jeho ten. Smoker... Changer... Já zabil pět changerů. Myslím, to je smutný. Střelba do vlastních, tyjo, v tomhle vedem. Ty vedy. Hele, celková přesnost... Hele, zlepšil jsem se, jo. Což
vysoká přesnost. Jsme už tam stejně a headshoty taky nic moc. Hele, zombie! 2781. Ale včera jsme měli 1000! No, protože jsme tam dlouho nedřepili a čekali víc. Jo, já vím, že jsme byli u toho bunkru a z ní najednou čeli. Tak jo, tak zase pak někdy dáme, jo? Jo, tak. Tak jo, tak jo. Díky. Tak dáme ještě, no. Ne, teď už ne. No, tak mám dát, ale to je v 4.